Uprostřed přírodního parku Peklou České Lípy se nachází dům Ladislava Lise. Ladislav Lis byl disident, který během komunistického režimu podporoval chartu 77 a za odměnu od komunistického režimu získal chráněný dohled, což znamenalo, že se musel třikrát denně chodit hlásit na policejní stanici v České Lípě. Ta je odsud vzdálená pěší chůzí zhruba 7-8 kilometrů. Tam i zpět, to znamená 15 kilometrů třikrát denně. Nechceme už určitě, aby se nějaký takový režim vrátil.